Pane Kučero, jak moc vás mrzí, když dáte na Letné dva góly a přesto se neodvezete ani bod? Jsme dneska byli v opačné situaci, kdy jsme vždycky dotahovali. Sparta vedla, musím říct, že dvakrát jsme dotáhli, ale samozřejmě potom jde vždycky vidět, že jsme hráli 120 minut ve středu a vlastně od nějaké 65. minuty jsme hráli v desíti. I přesto s tadyma šlo určitě odvést nějaké body, víme, že není, že Sparta není úplně v optimální formě a že prostě teďka to nejde a snažili jsme se tady být aktivní, říkám, dáme dva góly, ale kvalita tady ve Spartě je a prostě tady ty hráče mají dobré a když jsme hráli v deseti, tak jsem pořád věřil, že to můžeme ubránit, ale prostě ty síly docházely a víme, že Sparta je silná ve standardních situacích a jste nás taky strestala. Asi se mnou budete souhlasit, že utkání hodně ovlivnila červená karta Denise Hranečného. Co mu budete říkat po zápase? Tak co mu budu říkat, teďka nevím, podívám se na to, asi faul to byl samozřejmě, takže druhá žlutá karta, ale oslabil tým, ale říkám, tam prostě během toho zápasu vyplnilo plno situací, říkám, já nevím, teďka pochválím kluky za dobrý výkon a já myslím, že jsme byli konkurenceschopní Spartě a byli jsme dobrý soupeř dneska a bohužel jsme prohráli. Leze to tolik nejde Baníku, přesto je pro vás takové pozbuzení vlastně postup přes Spartu v poháru. Dnes dobrý výkon, sice bez bodu. Tak pozbuzení je dobrý výkon, ale nemáme body a samozřejmě s tím se pereme, máme jenom 8 bodů a další zápas musíme bezpodmínečně doma vyhrát, jo, protože samozřejmě něco si říká, že nějak jsme se tady prezentovali, potřebujeme body. Díky za rozhovor. Prosím.